pole, naposledy hrajeme žákovské role. Teď už na nás čeká trochu my jsme to všem řekli, každý z toho spletu. Od první třídy je to velký posun. Každé ráno říkáme, že už je zas 8. Něco nám končí, něco začíná, jsme jako jedna velká rodina. Roztáhneme křídla a časem zájme, ale ke vzpomínkám se rádi vrátíme. Ty nejdůležitější chvíle ve škole trávíme, při různých akcích se dobře bavíme a tímto se s váma všichni loučíme. Někteří se vydali na jinou cestu, tak jim pěkně popřejem a koupíme jim vestu, co vyhodí je na draky a ukáže jim směry, ať víme, kde je Kerry, ať se taky nestratí, protože to jsou ještě dneska ušatí. Každý jsme si zvolili trochu jiný předmět, před katedrou sedíme, totiž roku 9, ale už to unaví, ale tak co nás pobaví, doufám, že se usadíme, všechny chyby doladí, budoucnost odhalíme, nějakými prokalíme, užijeme právě do posledního dna a aniž taky skončí ta nevydělená hra. Něco nám končí, něco začíná, jsme jako jedna velká rodina. Roztáhneme křídla a časem dálíme,